co čekáš od Kazmova filmu? No já jsem mu hned psal, když jsem dostal obálku, jestli se vrátím do Brna. Jestli to mám všechno prodat, teda prodat, přepsat na děti, a protože já ho za tohle mám rád, jak on je krásně tajemný, jak tu republiku zlobí a vlastně nevíme všichni, co od něj čekat. Takže co od toho čekám, přesně to, takovou tu Kazmovinu, že prostě budu odcházet a vlastně budu přemýšlet nad tím, kde je to pokračování, protože on tam něco takového říká, že to může mít nějaký ještě tajemno nebo nějakou dohru a to je přesně to, co od něho čekám, od tohohle filmu a jsem na to strašně zvědavý a baví mě to a jestli tohle někdy uvidíš, chlapče, tak v tom pokračuj, protože mě 45 a chci se ještě aspoň 30 let tebou bavit. Kdyby si dostal příležitost hrát ve filmu, třeba u Kazmy, vzal bys to? No tak samozřejmě, jako já jsem vždycky byl takový fotbalový v uvozovkách trošku takový ten bavíč a mám rád prostě lidi, takže kdybych dostal u Kazmy jakoukoliv nabídku od mrtvýho až po milenca 20 bab, tak beru úplně všechno, takže samozřejmě si dělám srandu, ale byla by to pro mě čest působit něčem tak tajemným, jako je Kazmovy věci, ale já se bojím, že jsem tak ukecanej, že já bych to někde řekl, tak proto možná ty nabídky ani nejsou. A kdybys měl znova možnost jít do Survivoru, šel bys do toho? Šel bych asi do toho znova, jako strašně moc bych to každému přál, aby si to zažil, protože ty věci, které my jsme tam prožili, a teď nemyslím vůbec žádný vztahový nebo prostě zákulisní, spíš opravdu to, co si tam člověk šáhne na dno a zažije, tak bych to každému přál, aby pak někdy on sám mohl ten člověk říct, ano, šáhl jsem si na dno, takže šel bych do toho znova, akorát bych se asi tentokrát víc snažil pak nějak jako poprat o to vítězství. A ještě když se na to koukneš zpětně, co ti nejvíc chyběla? Ta rodina a nebo opravdu to jídlo? Samozřejmě, že chybí rodina, jednoznačně. Jako to mě táhlo nejvíc domů a prostě nemáte ty informace a to je něco, co vás tam denně ubíjí a od psa, jo, což je jako moje další dítě, jednoznačně, až po koně a mezi tím je celá ta rodina, takže prostě nemáte ty informace a to vás táhne domů. Manželka, děti, prostě všechno, rodiče, ségra, prostě všechno, ale mě chyběla vlastně i práce, známí, ale samozřejmě nejvíc mě táhlo doma rodina.